Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dalšího dílu tady z Resident Evil 8 Village. My jsme tady minule skončili tady před bránou a tímhletím barákem. Vlastně půjdeme do toho baráku, ale první co, tak otevřem tuhle tu naši krásnou bránu. Očividně předtím, jak jsem si to uložila, tak jsem musela dělat tuhle tu scénku úplně. Hello. Took your damn time. Jak jako zatracení na čas, kdy to bylo lusknutím prstu. Bylo hned. He's not used to relying on other people. I'm sorry. Okay, a teďka budeme v bezpečí, že jo? No, myslím si, že spíš ne, že jo? Hey. Do you know anything about what's going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer. Father? We have to get inside. Okay, konečně se můžu zase pohybovat. Jinak už víme předem, že tohle ten je lusknutej. A jinak, kdyby se vám tohle opět líbilo, tak zatím to vypadá, že nadějně se vám to líbí. Mě to celkem děsí furt. Takže když tak se zanechte like a my se jdeme nějak teda dostat dovnitř. Možná nepomůže známý hlas. Open up, it's me, Elena! Stop shouting, you'll draw the monsters. Julian, calm down. Who's this? A friend. Stay back. Father, for God's sake, Julian, let us in. No, they'll smell the blood. You'll endanger us all. My father will die out here. That's not my problem. What's going on? These people want to let a dying man into our home. Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Zase je hezký, že je jako bere, že to je, jsou jejich lidi, tak chápu, že to je zase hezký. No, I'm Ethan. Julian, go make yourself useful and check the grounds. I said go! Nevím, jestli ta latence už podle mě nevrátí, nejsem si jistá. If Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. Podle mě ten její taťka, ten se, s tím se teda něco stane a my tady asi budeme moc něco prozkoumávat. A my si to můžeme uložit, což je jasný, že já si to uložím. Matku Mirandu jsme ještě vlastně neviděli, jo, tohle je asi odsaď, kde co, jaký je a jak to tady asi vypadá. Jasný, okolo toho jsme chodili. Tudy. Ne, fakt, tady jiný dveře nejsou. Ne, že ne, já bych tady třeba bydlet jako nechtěla, ale chápu, že někde takhle to někde ještě vypadá, že jo. A myslím si, že to musí být pěkná zima. Ostatní čekají. Celkem dost se jich zachránilo na to, že tam bylo vidět, jak kdyby celá vesnice pošla. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? All that's left? There is no one left! A worthless invalid! A stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? And expect to be all safe? There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow? Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband. Put a sock in it, Roxanna! That's enough! This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. And they kept coming. Wait, Louisa, and where is your husband? Did they? No. No, he is out there. Je tam někde venku? No, nevím, jestli tam ještě... No, někde tam je, to je pravda. Ale v jakém stádiu? Já si ani nepamatuju, jestli tam někdy bude řečeno, jak oni se tam vůbec jakoby
jak to říct, vytvořili ty likani, nebo jak se tam dostali, nebo jak prostě co a jak, že jo. Great ones, hear our voice, together as one in reverence. We call on thee, within the endless dark, to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and await the light at the end. In life and in death, we give you glory, Mother Miranda. Now, the tea should be. Trošku mi to přišlo, jak kdyby měli něco vyvolávat, jako kdyby vyvolávali nějakého ďábla. Dumb bitch is crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion, though, and I hope. Ale ten týpek s tím, s tou hlavou je nějaký divný. A tenhle ten samozřejmě ještě k tomu, jak má tu mačetu. Ok, trošku se bojím, že budu teďka střílet, jo. To byste strašně všichni chtěli být rozseknutý vejpůl. A už je po nich. Takže vlastně nikdo nám nezbyl z vesnice. Možná ta holka, nebo taky ne. Už budu střílet, prosím. Jo. Jak jakože ne, čím se bráním s tímhletím? To si myslím, že každý chce zastřelit svého tátu. Já myslím, že ta holka tam zůstane. Nejsem si jistá, že 100% nepřežije, že tam zůstane. My jsme tu brokovnici tam jako nechali, nebo co? You couldn't save him. He was already gone. Leave me alone. No, we're getting out of here. Together. Ok, tak ona tady bude brečet, my se tady prozkoumáme, jestli tady, jasně vím, že se odsaď můžu dostat, teda musím dostat, ale já to tady chci prohledat. Teďka si nejsem jistá, jestli záleží na čase, ale kaktus, takový ten velikonoční nebo vánoční, jak kvete růžově nebo červeně. Řekla bych, že tady mám asi 1000 času, který tady můžu strávit. Hele jabko, mohla bych si dělat cváču, který by možná mohlo něco být. Ano, otevřít, prázdno, prázdno, skvělý. Čím má tohle vypadá fakt nechutně, okej. Prachy, pokud potřebuješ šroubovák, vezmi si ho z klíčenky. Jak jako šroubovák a klíčenka. Klíč od auta. Rozkoumat. Šroubovák. Jo, to byla ta klíčenka, okej. Dobře, ještě k ní nejdu, protože jsou tady náboje, které jsou celkem důležitý pro mě. Ne, že ne, bych s nima jako dost plácala, ale jo. To si budem, já s nima fakt hodně plácám. Okej, já si jsem prozkoumala všechno. A teďka už nevím, jak se otevírá. Ne, ještě tady je vlastně místnost, tahleta. Tuhle jsem neprozkoumala. Tady bylina. Už jsem našla všechno? Good. Jasný, chápu, musím jít už do auta. Se šíří rychle a jedeme do auta. Vůbec pojede to, jako to vypadá jak plechovka od nevím čeho. Od hrážeku. Step back. We can bust out with this. A ne, myslím si, že to je zrovna dost velký brak, že by tam jako mohlo být i nějaký jako druhý východ. Šlápnou na plyn. No držím, a co teď? Držím. Back up again. The fire. There isn't any time. Ethan.
Než nahoru, ok, jdeme na půdu, na tu jsem vždycky chtěla. A ona snad teďka spadne. A bude s ní trošku jak čarodějnice na hranicích. Trošku jí budou hořet vlasy jak koště. Ne, to je trošku už morbidní. Ale teďka se někdy propadne, nebo jí chytí tady někdo nahoře. Tady nic není, ok. Ok, jdeme ještě nahoru. To je celkem jako velký, ano. Celkem velký barák. Jasně, ona teďka splaje. Dobře, tak ne. There, that's our way out. Oh, thank God. But what then? The village is still full of monsters. We can't fight them. There's too many. Hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle. No, that place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Father? Elena, no. That's not him. Not anymore. He said my name. Father! Wait, it's not safe. Stay there. Come on. Give me your hand. Ethan, go. Save your daughter. Elena, don't give up. Reach for me. Teďka to byla taková ta romantická chvíle, kdy mu dává poslední s Bohem. A my jdem pokračovat dál. Je zajímavý za tu dobu, jak my tady celou dobu vlastně kecáme, tak za tu dobu se to už nerozšířilo vlastně a my jsme jakoby safe, že jakoby bezpečí, že prostě oheň jo, už tady není a vlastně tady očividně není nic jako. Pak tady nic není? Ty vole, fakt že ne. Bych čekala, že tu něco bude. Dobře, tak jdeme tady ven. Někudy. A no jasný, koukni se na svojí, nevím co. Why the fuck is this happening again? Shit. Takže jdeme tudy dolů. Já si radši připravím zbraně. A my vlastně půjdeme zase dolů. Ne, tak nepůjdeme, dobrý, už jsem se bála. Takže my půjdeme tuhle cestou. Jak mám jít nahoru? Počkat, my máme vlastně tenhle ten šroubovák dementi. To jsme vlastně potřebovali. A jako teďka už do prdele. Ano, někdo tam střílí. Matka Miranda! Naše krásná paní domu, hradu, spíš. Tím pádem, teďka když bych už mohla procházet, já jsem je totiž, teďka když jsem začínala, tak jsem je tady ty likany jsem nezabila. Tím pádem by už tady nemusel být. Ale i tak si připravím zbraň. Nejsou tu, cool, že oni umřeli, nevím jakou vinou. Ale máme tady naši Babu Jagu, která nám přeje něco řekne. Smrt, ano, všechno je navštívila smrt. Je pravda, že něco na tom je. A ona se tady něco nakreslá, trochu to vypadá jak pokébal. No féra, to je pokébal. Ještě něco budeš říkat? Nebo si budeš jenom čmárat a já si mám mít, nevím teďka kudy, někudy tam dát do té, tam tu hlavu, víte kam myslím, to bude asi tady ještě níž. Tak tím pádem se teďka dostaneme sem, tady dáme teda ty jednu hlavu, ano, tohle je cool. Ne, já jsem ji tam chtěla nechat, nastavit, no jasný, a ještě teda tu druhou. Já bych očekávala, že když ji tam už nějak jako nandáte, takže už to jako bude v cajku a už se to tam dá samo. Asi, možná, to je celkem takový děsivý i obličej, ale okej, teda dveře jsme otevřeli. Aspoň něco jsem vyřešila. Krev a smrt, jasný, to říkala ta týpka. Tady podle mě na nás nic nezautočí, ne? Tudy asi se někam budeme moc dostat tam někam do fujky. Ale jdeme hlavní bránu, že jo, nebudeme se bát. Kde je samozřejmě černo, teda černotma a vlhko. Takový krásný dvě kombinace. Teď tady musí růst hub. Jo, tohle bude asi nějaký sklep. Ježíš, tady se to už taky jejbe. Proskouma. Do háje! To je tenhle ten, sakra.
must be pretty tough, huh? Who the fuck are you? Už si nepamatuju, jaký on má jako schopnosti, protože to si budeme teďka to okolo něj lítá jak hračkářství. Jo, asi umí hejbat kovový pětec mal. Mám takový blbej dojem, že předtím budeme utíkat a budu to dělat tak na 10krát, aby se mi to vůbec jako povedlo. Ale tak když už jsem zvládla i ty likani, který na vás skáčou, tak tohle by nemuselo být až tak mnohem horší než tamto. The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertaining foreigners. Furthermore, I can show you if you entrust me. Jo, my tady vlastně uvidíme teďka všechny. He's awake! Mother, shut the fuck up! What? Where? You mean you'll screw around with him in private, and where's the fun in that? Give him to me. And I'll put on a show that everybody can enjoy. Ugh, so gauche. What do we care for bread and circuses? The man thinks suffering is assured. Yak, yak, if a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah. I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready. Shut your damn mouth! And don't be a sore loser! You'll find your food somewhere else. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was welded to them. Oh, keep growing. One day your head might actually fit your ego. Don't I get a say in this? Silence! My decision is final. There will be no argument. Remember from whence you came. Thank you. Lycans and gentlemen. We thank you for waiting. And now let the games begin! Let's see what you're doing here. Ethan Winters. Get ready. No! Ten. Nine. Eight. Seven. Six. Five. Four. Three, two, one, showtime! Ok, takže vlastně hra já zdrhám a nějak bych se měla dostat spíš... dobře, běžím. Nemůžu nějak dostat třeba ze sebe ty pouta? Přesně, běž jak o život. Ok, jdeme tudy. Prozkouma, skopni to, ježišmarja, to chtěl prorazit ramenem, bože. Very nice, Ethan. Tak gladiátoři nebo něco takovýho, jejda. Takovýhle z něm máte všichni určitě rádi. Takový odšťavňovač to je lidi, odšťavňovač. Já si mám, jo jasný. A dostanu se ven. Ježišmarek, se skrčím. Altem, ne, C-čkem. Hodně tlačítek, hodně tlačítek. Ale dobrý. Já si můžu dostat i v ocel. Rozbij to, proč to jako nerozbiješ, tak seš dement? A jak mám jako tohle přežít? Ok, já bych spíš...
A to byla jenom náhoda, jo. Byla fakt jenom náhoda, že jsem tam vlezla. Ale dobrý, máme volný ruce. Tartus, když jsou takhle zemé, tak by si mysleli, mohli myslet, že já jsem vlastně mrtvá a v podstatě by mě mohli nechat na pokoji. Jo, já si tady nazbírám mince, už mám všechno. Mince a náboje, kterými jsou vlastně úplně prdu teďka momentálně. A je, tohle asi za mnou poběží. Je, tady toho je hodně. Zase Cčko, sakra. Brusím se, nevím, proč jsem zvykla asi z Robloxu tak počkat shift. Ale očividně jsme tady na chvilinku k lidu. Nevím, na jak dlouho, ale podle mě asi ne moc na dlouho. Ano, my jsme zpátky tady. Vlastně já nemám asi žádný ani zbraně, bych řekla. Což není asi jako pro mě zrovna jako good zpráva. A měla bych se nějaký obstarat, hlavně teda, když mám... Ne? Dobře. Pardon, spletla jsem se, zbraně mám. Ty bogu, já jsem si ani myslela, že tady lítají nějaký lidi. Ok, tím pádem jsme tady zpátky nahoře. Radši si zbraň beru, kdyby náhodou. Ale... A náš týpek má vozík a může nám něco prodat. I've been waiting for you, Mr. Winters. How do you know my name? Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter. Though I must say that castle arouses suspicion. Yeah, and so do you. I am but a humble merchant. Here? Oh, forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire. Můžeme cokoliv si koupit a zároveň i teda prodat. My si tady vždycky všechno projedeme nejdřív a nic zatím kupovat nebudu. Spíš si jakoby pak kouknu pořádně na to a něco teda pořídíme. 100% asi nejvíce, já se budu asi zaměřovat na ty zbraně a zároveň munici. A tady teda můžeme prodávat, jasný, to asi nebudu prodávat. Krystalová lepka, možná... Ještě nevím, jestli ji prodám, ale myslím si asi, že mi jako k ničemu nebude, nekecej mi do toho. Jdem do tohohle toho a teďka si nejsem jistá, jestli už chci teďka něco kupovat nebo ne. Brzy se zase uvidíme, to si píš, kacorku. Ale já si myslím, že tady se to mohli krásně ukončit, tady máme totiž, když se tak vezme, tady prostě je taková ta konec scény ve filmu. A příště se podíváme tady do krásného hradu, takže pokud chcete vidět pokračování, pokud se pokud si dobře pamatuju, tak tam bude naše krásná paní s těma třema dcerama, upírkama, který jsou strašně cool, jako fakt z nich žeru slintám. Takže tak, takže pokud budete chtít další díl, tak dejte like, komentář a to bude asi vše. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme dalšího rýka, takže se mějte krásně a čus.